Zázračná jednoduchá pilulka na léčbu obezity neexistuje. Některým pacientům pomůže v hubnutí silná vůle a pravidelný pohyb. Mnozí klienti ale celé roky zápolí s nekonečným jojo efektem. Zhubnou, přiberou a tak stále dokola. Lékaři bijí na poplach. Většina lidí si zmnožený tuk v těle sebou nese až do stáří. Doprovodná onemocnění pak výrazně zhoršují kvalitu života a v řadě případů ho i zbytečně zkracují. Naštěstí dnes již existuje účinná léčba. Já to byl jako zázrak. Abych vám to řekl, každému říkám, že v 56 mi zrestartovali. Já jsem měla 138 kilo, teď mám 96 a manžel měl 238 a teď má těch 98. V Praze na Žižkově je pacientům s nadváhou k dispozici OB klinika, moderní centrum se špičkovými lékaři. Pomáhají pacientům ztratit třeba i 100 kg své nadbytečné hmotnosti. Pokud se pacient dostane k nám na OB kliniku, tak se rozhodujeme, jestli budeme pokračovat konzervativní cestou, to znamená za pomocí diety, pohybové aktivity a změny životního stylu, ale většina našich pacientů přichází proto, aby podstoupila operaci pro obezitu. Je několik možností, jak operačním způsobem obezitu léčit. Máme chirurgické zákroky, které jednak omezují kapacitu žaludku, jeho objem a jeho schopnost pojmout určité množství potravy. Takže pacienti vlastně potom mohou sníst menší množství jídla a hubnou bez pocitu hladu. Další možností je provést takzvaný malabsorpční výkon a tyto výkony spočívají v tom, že se obejde část tenkého střeva ze zažívání, to znamená, že se vlastně zmenší schopnost těla vstřebávat kalorie a živiny z přijaté potravy. U těchto výkonů se ani tak moc neomezí schopnost a možnost toho pacienta sníst množství potravy, ale naopak omezí se vstřebávací schopnost jeho organismu. Kdybych mohl, tak každému doporučuji, ať se toho nebojí a tu operaci soutěžím, protože doopravdy to nemělo žádné následky. To i vlastně těch 14 dní po operaci, když člověk drží tu vodovou dietu, tak není problém, tak jsem pil vývary, rozjeděný jogurty, ale není to žádný problém. Ten žaludek, který potom ten pacient aktivně používá, není o mnoho větší než golfový míček. Proto teda to pacientům ukazuju, aby měli nějakou představu, jak žaludek, který třeba původně je této velikosti, jak malá aktivní část se z toho používá. To znamená, že skutečně ten golfový míček, říkám trošičku větší než je toto, je ta horní část žaludku, jak vidíte, ve které probíhá to samotné trávení. A když dojde k naplnění toho míčku, který se umí trošičku vyklenout, je to elastický orgán, čili se umí zvětšit a zase potom zmenšit do původní velikosti, tak jakoby můžeme říct, že mozek dostane signál, už jsem jedl, už jsem sytý, něco v žaludku je, čili ten pacient je sytý z velice malé porce. Tohle to třeba, to je ukázková porce pro pacienty po bariatrických operacích, tohle je přesně těch 150 ml. Dáváme to do kelímku nebo do nějaké odměrky. Když to potom ukážeme pacientům, tak tady vidějí vlastně ukázkovou porci, jak by to mělo vypadat. Skladba jídelníčku nebo toho daného jídla je vždycky na pacientovi, jakou má chuť k čemu, ale vždycky to musí odpovídat tomuhle objemu. Dobré zkušenosti s operací, novým stylem stravování a následným radikálním zhubnutím má Jan Mikulášek z Kolína. Podstoupil plikaci žaludku, kterou si nemůže vynachválit. Dělali mi plikaci žaludku, v 7 ráno jsem nastoupil, 9 mě to dělali, druhý den ve 2 mě postřeli domů. Úžasný. Žádná bolest, nic, prostě citlivý břicho, jak nevím, kdybyste se nemohl. 14 dní jsem měl vodovou dietu, což nebyl žádný problém, 14 dní kašovitou. A od té doby jim po deci a půl nebo 150 mm po 3 hodinách nemám pocit hladu, normálně funguji, normálně pracuju. Manželé Zdenka a Vlastimil Lukešovi z jeho českého Temelína zhubli dohromady neuvěřitelných 175 kg. Obezita jim léta ničila soukromý i pracovní život. Komplikovaný bylo doprava, sezení, oblékání hlavně, cenové relace, ty jako byly ušvadleny, protože v obchodech ještě nic takového věcí nebylo. Tohle to je moje svatební, nebo na svatbě, kdy jsme byli před 4 roky. 180 cm v pase.
Manžele Lukešovi zachránila bandáž žaludku. Zdenka už nemusí pro pana Vlastimila nechat šít oblečení velikosti 5X a 1L. Je to krása. Je víc aktivnější takovou. Se vším všudy. Zcela přirozenou metodu hubnutí zvolila na OB klinice 25-letá slečna Kristýna z Prahy. Ze 102 kg se jí podařilo za rok schodit 41 kg. Tohle je 102 kg předtím. Dneska mi stačí jedna nohavice, ano. Je to veliká změna, asi tak o 100 000% a cítím se dobře a krásně. Bez operace pod dohledem odborníků také výrazně zhubly Lenka a Petr Cejhonovi z Roudnice nad Labem. Já jsem začínala na téměř 100 kilech, měla jsem 96 kg, dala jsem dolů 22. Zhubnul jsem asi o 55 kg. Předtím jsem měl 167. I po úspěšné výrazné redukci hmotnosti by klienti podle lékařů neměli zapomínat, že pohyb je klíčem k dalšímu udržení stabilní váhy. Chůze, pěšky, plavání, tanec, to vše pomáhá po dlouhá léta formovat postavu dle našich představ. Obrovským profitem pacienta po operaci je to, že jsme mu nastartovali redukci hmotnosti. Co s tím souvisí? Souvisí s tím změna zdravotního stavu, ve většině případů vylepšení, dokonce vyléčení určitých nemocí. To znamená, že pacienti nejen, že se budou lépe cítit, budou je méně bolet klouby, ale budou polikat mnohem menší množství tabletek. V ideálním případě pacienti, kteří jsou na inzulínu, se zbaví svého inzulínu. A otevřou se jim další obzory. Řada pacientů začne sportovat, najde si nové zaměstnání, najdou si nové partnery, nové kamarády, nové přátelé a daleko lépe se dokáží zařadit do toho běžného života, než když měli tu nadváhu, která je velmi obtěžovala.